Čili, vítejte u dalšího mého videa. Po takové dlouhé době zase něco natočíme. A jsem se zase Mario Demahem. A podívejte se, mám novou zbraň. Tu nejsilnější. Myslím si, že je nejsilnější. Tak jdeme si zahrát nějaký kola. Tyko, jsou dobrý tyko. Tohle i tropice, nějaký kolo. Jako prostě si zahrát, nic, prostě zahrám. Taká jako, když si nabít za takový zvuku, stojí. Jdeme zastřelit. Můžeme tak. Si to může klid? A profesora, to ví. Děkujeme. Minulý jsem měl štěstí, když jsem natáčel minulý video s Majemu, teď jsem dostal to. Máte. Já bych chtěl natočit i grany, ale já to natočím. Natočím. Počkej to lidi, já to střihnu. Tak jo lidi. Tak jdeme na to. Tak to bude to. Ajajaj, to říkám. Já po něm. Tak. Tak. Tohle kolo bylo lehký docela. Yes. Tak vám možná ukážu, co mám všechno za zbraně. Tak. To vidíš, mám tuhletu. A tady mám rotočák. A tady mám všechny tady po pořadě. Já mám všechny po pořadě. Prostě. Všechny po pořadě. Tak. Teď si dáme nějaký metropolisu kolo, třeba 15, je to jedno. No, zítra je škola. Tak aspoň něco před tou školou. No, ale ne. Takový... Ne, on mě trefil. Jako... Ale sice... Tím doslova. Tak se vždycky usměje. Ale vidíte, já ho mám tak... A to vypadá dobře, ne? To nejde. Ty jo, zátěžky. Zabijte ještě kolik. O, já jsem toho dostal tohle. Já nevěděl, že v těch věcí můžou být něco chovaného. Já jsem do toho střelil, ale dostal normálně. Tam mě zabil. Zase to, nevím, že máme timebop, tak má ten čas, no to. Coisa matar um tempo.
To jako nechat. Ale ty zbraně, tohle to má pistolka. Cože? Mě sranduju. To si ze mě dělá i srandu. Ale hele, třeba ta malá pistolka. Ta zničí to letadla na jednu ránu. A mumie, nemám rád mumie. A ježiš, jak to buguje. Nemám rád mumie, ale jako to městě nesnáším ty úspěchy zase. V tom prále se nevím, to nerozumím. To asi ty tanky. Snáším. Po mě tady střílejí hlubci. Ale pět je šťastný. Nevíš, že to dáme. Když tak mi dejte like, že mi všichni zběrají. O, tam mi dali, to byly dva. Jo, zase vždycky sebrat. O, tak tu za toho jsme dostali docela hodně korun. Plus 0 ještě k tomu a máme na tu zbraňce tam, abych ji zkusil. Já chci mít tohle zbraň. Ne, nechci tam popem, protože to je Metropolis, no. Co to bylo? Jo lidi, ještě jsem vám něco zapomněl říct, ale vám to ukážu, že budeme hrát, že jdeme to piky, co to je. Sedmý kolo. A podívejte se teď vlevo dole. Koukejte, kolik toho mám. Jsme sbírali sky. Ne, jsme to povalím, jsme sbírali, ale jenom ty náboje, to je jediný, co jsme si koupili. Jediný. Náboj mi nám vůbec jsme dostali. Tady sabice. Tohle elektropušku. Aha. Dá profesor ne? To ne, dobrý. To bych má, co nám dáš? Prachy. Aspoň nějaká odměna. Kolika? Po ten rotočák, když jsem si řekl, to bylo jako dobrý, protože zase jako vydrží dole střílet, ale tohle ne, ale zase tohle to šílený, že budu mít tohle. Aj, ale v té vodě jak je. No, ještě nahaj. Ale ten člověk, že se koupe nahatej úplně. Jakože si představili, jak je v té vodě nahatej. Takže oni ho vyrušili a teď si se naštval, že se na ně koukají nahatý a teď má tu pistole, chce postřílet. Dobrý, ne? Dobře to vymyšlené. To nevím, že červený, ne? Aha, nevím. Pojďte! Já vás rozčím. Dobrý. Může jen nebylo. Mám nabito. Ale skoro v tom zbraní. Co to mohli teď zahrát? Bojí desertu. Víte co, dáme si bose. Ale vy to vždycky budeme. To je ten prezidentát ze radě. Ty tady podáš který. Ale ty zničí ty troje hračky.
Pojďte se... Tak. Ne, prostě bojuje. No jo. Takže tankovrtulník, jo, to je tankovrtulník. To nevíc, to nemá jenom zbraně, co má tank, to má i jiný zbraně. Ježiši, oni se zabili. Tady po něm. No takové to video končí nás teď. No, vás to mluvil. To máš ty. Ježiši, proč motorka jede, jde na venku. Jedeme pryč. My Hero 5, to nechápu, to je to My Hero. Ale nechápu, že to tam nepřidává vůbec hvězdu. No lidi, no ale jako... Doufám, že se vám tohle video líbilo. Tak ahoj.